jazyk mi leze z úst a hlava se mi točí. Nemohu snést ten pohled, pohled vlastních očí. A stísňující, neodbytný pocit viny. Já nejsem já a nejsem ani nikdo jiný. Bylo mi dneska tak smutno z mých vlastních slov, i když furt naříkám, jak žiju stěží, tak jsem si v podvečer zašel sám na hřbitov, abych si upřesnil, co je to nežít. Chodím a přemýšlím, přituhlo, stmívá se, nemám se k odchodu, postávám před branou a koukám se strachem na vločky ve vlasech, jestli v nich roztají, anebo zůstanou.